Otáčový jeviště je samozřejmě realita, ale ještě víc je kouzlo té přírody kolem a otevřený nebe a hrad proti jaksi přírodě, nebo s přírodou za zády a s nebem nad hlavou. Je to krása! Jo! To je velký jaksi úkol pro herce. Protože ta příroda je přirozená, živá. A herec to musí nějakým způsobem s tím soupeřit. Už toho čekání mám pokrk. A to vždycky má velký vliv jako na výsledek toho představení. Ten souboj s tou přírodou, s tím okolím. Proto to tady mám rád. Samozřejmě to, že se lidi otáčejí a že se proměňuje, tak to pozadí pro herci to má takové, to je taky půvabný. Já jsem rád, že tohle je takové divadlo, do kterého když zabloudí turisti nebo prostě rodiny s dětma, lidi, kteří třeba přes rok vůbec nechodí do divadla, že tady poznají to kouzlo divadla, co to je herec, když říká nějaký hezký text. Já nejsem tak choulostivý, vezmu si ji i tak. To se pletete! Pletete! A dostanou třeba chuť potom během sezony zase do divadla jít. To je velice užitečné.